Takže čus lidi, já vás vítám už u druhého dílu Minecraft Pocket Edition. Minule se mi stala jedna hodně divná věc. A to, když jsem zapl Minecraft po druhý, tak jsem neměl žádný věci u sebe. Takže jsem si chvíli musel těžit jako za kamerou. Můžeme se na to rovnou pustit, takže já jsem se teďka těšil za kamerou pár kamenů na pec. Abych si tady... Tak jak se tomu říká? No prostě... Železo. Nevím, jak se tomu teďka... Vypálil železo asi. Nevím, jak se tomu teďka říká. To je jedno. Určitě bych si šel ještě natěžit nějaký stromy, protože jsem je všechny ztratil. Nevím, jak se to mohlo stát, že už nemám najednou žádný věci, když jsem zapl Minecraft. Ale barák mám furt a stejnou krajinu, aspoň to. Tady je nějaký teda strom. Takže jdeme na to. Jdeme vytěžit si strom. Tady jsou ovce, ty teďka nepotřebuju. Bude to trvat teda díl. To je to těžení stromu. Takže mám jen teďka, můžu to těžit jenom rukou, nebo mečem, nebo krompáčem, ale nic se nehodí na strom. Mám i docela hlad, jo. Bych si měl něco zabít. Škoda, že to nepadá z ovce. Oh, tamhle je chrám. No jo, tamhle je chrám. To jsou krajci, ale to je jedno. Tady je chrám. Oh my god. Chrám. Juhu. Ten jsem našel survival snad poprvý. Já stejně potřebuji nějaké jídlo. Stačím kostlivce. To je teďka jedno. Já chci jít do chrámu. Poprvé v Minecraft Pocket Edition. Survival. Oh. Wow. Tady je kostě. Zabít. Kostlivec se mi nelíbí. Jo, jasně, ono se může jít vlastně i tady. Tady je houba. To si vezmu. To si rád vezmu. No, jak bych se tam měl dostat? Já si tam asi položím normálně bloky nějaký. Nebudu tam přece skákat. To nebudu skákat vůbec. Bych se možná i zabil, myslím. Jo. Já si tady prostě někde natěžím písek. Tady jsou jenom ty kameny tvrdý, co? Tady je písek. Dobrý, to bude stačit. Takže jdeme do chrámu. Tak. Hlavně nezmáčknu ten pressure plate. To já radši rozbiju. Dobrý. O, železo, zlato. Super. Další zlato. Kosti. A maso, super. Ale schnilý. To je jedno, stejně jako s tím. Ne. Sice budu otrávený, ale to nevadí. O, další maso. To se hodí vždycky. Potom je tady zlato. Železo, kosti. Další zlato, železo, maso. A tady ještě má být nějaká truhla. Tady s tím pískem. Tak pojď, vykopej to. Dobrý, železo a kosti. Kosti zase tak moc nepotřebuju, ale když už tady jsou, tak dobře. Já bych si asi vzal i rovnou ty truhly. Stačí jenom dvě. Neplánuju mít zrovna nějaký velký sklad doma. OK. Jdeme se nahoru. Takže z hůru nahoru. Skoro nemám dost bloků. Co tam vykopu? Ne, já nechci spadnout. Já se chci
se vykoupat nahoru. Tak, super. Takže pyramida první. Super. Já jsem si říkal, že ji asi nikdy nenajdu. Tady v Minecraftu Pocket Edition. Není tady někde ještě jedno? Asi ne. Ty králice dělají ale hodně divný zvuk. Paté. Zkusím je zabít, když to asi nedohoním. Jsem moc rychlý. Proč jdu přímo do kaktusu? To se nedělá. Tady další králík. Ty asi fakt nedohoním. Pocem. Možná ho hitnu jednou. Ne, tak nic. Už mi utíká. Pocem. Nebudeš mi utíkat. Pocem. Jsem moc rychlý, ty jo. Pocem, kde jsi? Tak. Jo, já jsem ho zabil. Takže maso, dobrý. Jdem dál. Tady nějaká jeskyně, tam teďka se zrovna nechci vydávat. Já teďka chci domů. Kde je můj domov vlastně? Tudy někde, co? Tudy někde. Jo, už ho vidím. Jenom ty jedny bloky tam. Si musím dostavět. Tam je ještě prase. Si můžu ještě zabít prase? Z kraje už zase nemůžu chodit. Ten hlad je hrozný. Možná to trochu stiším. Jo, dobrý. To bylo to v pohodě. Počkejte. Se jenom relognu, aby mi to nepřekážela ta lišta dole. Jo, tak já to asi budu muset vypnout teďka celý. No. Tak, už je to v pohodě. Takže ještě si tady nějaký stromy skácet. Potom teda půjdu ještě dostavovat ten barák. Tak, dobře. To je tak divný, že to levituje. Dobrý. Strom skácený. Tak. Udělám si dveře, ještě si dostavím nějaký okna. Co se vlastně dělá z té králičí kůže, to teďka nevím. Tak dřevo, tak. Super. To je tak, abych udělal jedno velký okno. No, takhle stačí. Tak. Super, takhle, tak abych to chtěl nějak. Jo, takhle to bude dobrý. Měl bych ty okna teda takhle dvojitý. Tady to ještě asi prodloužím. Nebo počkat, to jsem ani nemusel vlastně prodlužovat. Já tam ještě udělám ten jeden blok. Se musím ještě udělat tu sekeru. Bez ní to je blbý. Tak pojď, skácej se už. Nebo spíš vytěž se. Dobrý, v pohodě. Ne, já sem nechci pokládat bloky. Já chci sem položit blok. Počkat. Je to, že to mám takhle? Takhle blbě. To tady vůbec nechci. Ježiš. Já si chvíli asi půjdu udělat armor nějaký. Jo, a železné dveře, aby se mi sem nikdo nemohl dostat. To by se docela i hodilo. Rozhodně. Jaký páčky. Jestli teda můžu. Tak zatím jenom tlačítka. Tlačítka dvě. Já jsem si udělala jenom jedno. A ještě si udělám tu sekeru. Třeba ze zlata. Jo, a na té mý půlce si udělám pressure plate.
Takže kde bude vchod? Vchod bych asi udělal někde. Tady takhle bude. No, počkat, ten prašplejt jsem dal blbě. Blbě, takhle musí být. Dobrý, už je to v pohodě. A ne, takhle jsem to nechtěl. Já to vždycky položím někam blbě. To je prostě pravidlo. Jak budou teda ty okna? Tak potom nějak domyslím. Mně došlo dřevo. Dobrý. Tady je takhle blbě daný dřevo. Ta zlatá sekra kácí hodně rychle, ale zase se rychle vypotřebovává. Ježiš, to je blbý, co takhle. Tak tady bude jedno velké okno. Dobrý. Tak. Dobrý, tak by to tady stačilo. Super. Já už zase nemám dřevo. No, už to má takových 11 minutek, takže za chvíli to asi budu muset ukončit už. Potom ještě chci stihnout další díl z Playgy Evolved. Jestli jste to ještě neviděli první díl, tak se na to určitě podívejte. Už to má skoro vyhraný jedno kolo, ale nestihl jsem to do jednoho dílu. Oni po sobě jdou točit. Super, to se mi líbí. Takže fight? Kdo vyhraje? Kostlivec, ne? Tak to je fight. Hezky zombík. A vyhrál kostlivec. Tak pojď. Pojď, kostlivče. Já tě nenechám vyhrát. Ty, já už mám jako docela málo životu, já jdu radši pryč, jako. To se mi docela nelíbí. Tak já se vyspím. A je tady blízko pomoc, ne. Jsem chcíplej. Já si to zase vezmu. Ježiši. Nech mě. Nech mě. Skoto ne, prosím, nech mě. Teďka se chce tady vzít své věci. Tak ty prosím nech. Zatím mě nech, prosím. Já ho zabiju za tou sekerou. Pojď. Sakerou do tebe. Chcípni. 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 Yes. Konečně umřel. Kde mám ten meč? Kde mám meč? Jsem někde ztratil meč? Kamenej. To je jedno, potom se vytvořím železnej. Dám si sem všechny blbosti. Abych ho to zase nepřišel někde. Nebo si potom ještě vytvořím zlatý meč. To je teďka jedno. Ty těch kostí teda mám. Ani nepotřebuji vůbec. Tak vyspím se. Tak, a já si myslím, že už jsme to mohli ukončit tady, takže jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, jestli se vám video nelíbilo, tak dejte dislike, no, to přežiju. A u dalšího dílu Minecraftu, tak čau.